Všechny záchody a záchodkyně. Kyně. Ahoj. Kyně, ano, čau čau. Tu taky. Samozřejmě, protože prostě tohle serverem o nás dvou. Tak... OK, to zní v pohodě. A získat se ještě nějaký lepší nástroje a věci. OK. A ještě budeme třeba, tady se pojdu aspoň prozkoumat kousek kolem tady toho našeho krásného bydliště. Myslíš naší pláni? Ano. Naší Tam hodně... actually máme pěkný město. Že jo, ale já bych šel kopat lidi. Šel bych, Kopat? jako šel bych tady začít trošku dělat základ naší... Máš tam vodopád, Kvido. Super. Může tady nemáme torčky. Ale udělal bych tady nějaký vodopád, který jde potom do země. OK. Ale to je možná do budoucnosti. Actually to by vypadalo dobře, no. Že jo. A udělat kolem toho bejsku, kámo. Třeba no. A udělat kolem toho farmu. I tak jdem udělat návrhy. OK, jenom počkej, koukej, jo. No. OK, actually. No to jsi tam mohl nechat. My to stejně budeme kopat. To nevadí. OK, ale kámo, mě zajímá pak, kde budeš chtít dělat jakoby tuto, no. Kolem toho. Mě PvP smích. Už to můžeš pustit, ten vodopád. Jo. Jo. Hej, víš, co mě napadlo? Prostě... Víš, co, čekej, mě nezajímá tam ten hraje, Unstable SMP, mě to vůbec nezajímá. Jo, to znám. Hej, mě napadlo, že by byl ten vodopád a kdyby si prošel tím vodopádem, tak bychom měli hidden věci, třeba ten portál a tak dále. Jakože pod ním, nebo jak? Že půjdeš přes něj, dovnitř, do té skály. Chápeš? OK, tak jdem kopat teďka, kolem toho nějak, aby to vypadalo hezky. To bude strašně painful. Počkej, já si jdu pro vodu. Jo. Hej, kde máš ten druhý bucket? Mně jsem žádný bucket nedával. Dál to jenom tady do té, Nedával. do častky. Nedával, podle mě. Jo, dál. Okay. 2. L. Ne. A debila. Už je dan? Ne. Tak dělej. Větší sklad, ještě. Jo, a to bych jo. ale nekopal až tak velký, tady to 4. Tady bych to nechal už. Takhle bych to nechal jako. Tak jo. Tak tam dej kámen, ať to... Vždyť jo. U vchodu, ale jako jenom vchod, jako. Jo, vždyť jo, a potom se to může zvětšit. Teď jo. Ty budeš kopat tam nahoře. To vypadá dobrý nápad. Musíme kraj. Jo, ty budeš dělat stropy, já budu dělat zdím. OK. No nic. Já se půjdu vyspat jenom. Jo, jdi se vyspat. Ale za ten vodopádem, ale musíme tady udělat nějaký epický portál. Jo. Já bych tam udělal nether portál, přes který když projdeš, jenom jakože nemusíš jít do netheru, ale půjdeš ještě dál. Ale půjdeš dál, že jo? Tak to bude úplně hezký. Co, jdeš pustit vodu? No. Kdy ty jsi teďka v té skejvce, nebo jsi Jo, venku? jsem v kejvce. No, tak to je dobrý. Jsem koukal, jak daleko za tou horou to ještě je. A jestli je to tam ještě furt dost vysoký, aby jsme to mohli kopat do stropu. Je. Dobrý. Tady bude vodopád, jsme to zkoušeli, vykopali nádherně. Tady bude vchod přes vodopád. Tady bude... Vodopád bude tady nether portál, velký. Yes. Já bych ho spíš udělal tady. Takhle tady. Tak tady. Já jsem myslel, že to bude hned za tím vodopádem. OK, tak jo. A ještě se na to musíme, domluvit. Tady bude velký kruh, teďka je to čtverec, samozřejmě to vidíte. A z toho kruhu budou 3 chodby ze všech stran. Děláš srandu, budu pomoct. Pomoct. No dobrý. Proč se zabili pillageři. Okay. No mě tam Užij si to. Přilezli. Kámo, nechceš mi třeba pomoct? Mě tady... to. Dobrý, já umřu znova. Pojď mi pomoct, prosím. Já tam jsem, kámo. Já bych se na ně vysral, ale šel bych pryč. Šel bych pomalu pryč. Za tebou, OK, dobrý. Super, kámo.
Jestli Jo. umřu kvůli tobě. Já mám Jo, 10 teď levelů. pryč, jak se- Já mám 9 levelů, kámo. Kámo, já jsem jich měl třeba 15. Tak druž hubu. Já jsem je teďka A já ztratil. nemám čím se bránit. Čekej. Já nevím, proč jdu po tobě. No. Pojď za mnou, pojď za mnou. Tady dolů, Já jsem- u řeky. Jo. Tady, za tebou. Haló. Já vím. Pojď za mnou, pojď. No puťa, pojď. Puťa, pojď. No jo. Pojď. Mám Pojď, to. pojď, zabij mě klidně, no jo. Zabij mě, super. Mám jedno srdíčko, lidi. Jsi zachránce mého srdce. Já mám ominus bota. Jestli víš, co tam. Nevím. Což nějaký heal, něco, nevím. Okay, já si jdu vyspat. Jdi kopat už. Každopádně kámo! Já nevím, kámo. Mě tam napadly nějaký veličeři, já nevím, Dementi co to prostě. vůbec bylo, kámo. Rozhodně. Nějaký blbci. Dementi. Ale čum, mě přišli do toho dolu, já jsem tady kopal, najednou mě něco začalo hitovat. A já že, sakra, zombík, nebo jsem se, nebo kvido, co tady děláš? A najednou tady, kámo, třeba, že 6 pilíčů. Kámo, já to budu muset A že, vyeditovat to tohle já času. se dám domů. OK, lidi, tak třeba po půl hodině, skoro 12, mega to tady tryhardním. Mate zemřel a ztratil třeba, kolik jsi ztratil železa? Třeba tak a něco. To je prostě hodinu grindování, prostě v dolu. To mě úplně edit. Ale já jsem tady udělal něco pozitivního. A to je dokončení našeho kruhu. Vykopal jsem ho celý. A začal jsem jednu chodbičku. 5 bloků. Mám to. A Mates to našel, to je super. To je pravda, oni tě slyšej, to je... Cože? Já doufám, že celý ten záznam, to i ta jednička bude, že tě uslyšej. Já doufám. Řekni něco. Ahoj. Jo, to funguje, ono to snímá tebe. Proto by to pokul. To je nice. A nechceš se vrátit? Teďka už, ať tě zase nezabiju. Chci vědět. Tady bude ten portál, to už jsme ukazovali. Ano. Každopádně je tady takhle obrovský a proč to mi tady něco, kámo? Co? Já tady něco začal hrát, kámo. Jo, tam jsou nějaký zvuky, no. Můžu. A co jsi ty udělal teďka? To, protože on mi to tady jenom načetl, ty čáry tady. A jsem to celý kopal třeba hodinu. Ano. A tady jsem Co začal. kopal? Já jsem tady začal dělat chodbičku hezky. Mhm. Což je v pohodě. Tady bude další a tady další. Tak, tohle. Každopádně tohle bude konec videa. Konec druhého dílu této série. Čekejte, musíme se rozloučit nahoru. Ano, jdem nahoru. Tak jo, já se s vámi loučím. No. Máte se Já taky loučit. se s váma loučím. To je super, já se loučím s tebou, se všema a záchodkáři a záchodkyněm. Další dement mě pošťuchuje. Já se s vámi loučím, zdarec.